Je to tady, všichni na to čekali, takže si kurva posaďte, jdeme hodnotit Met Gala 2026. Já vůbec nebudu usínat na vavřínech a tahle ta typka už by měla přestat, ty vole. Ta se jednou podívala do vesmíru a myslí si, ty píčo, že je AirPod, chápeš? Nebo to vypadá jak čerstvá manikúra. Ta to tam rozjela jinak. Tohle vůbec nekomentuju, ty píčo, to je hermelín, který dáváš na grill, tak takhle se usmívá na tebe, vole. To je úplně v tom alobalu, to je jasný hermoš. Tahle ta typka, vole, kdyby zakřičela, že má bombu, tak ani nikdo neví, ty vole, jaký drát má stříhat. To se tam všichni pod ten koberec maximálně tak píčo můžou schovat. Takhle na tebe čumí ty píčo nový oranžový iPhone, aby si to koupil, chápeš? Hrůza. Bába na ten koberec přiběhla, vole, z nějaký hor, tak rovnou vzala Yetiho uniformu, aby to tam trošičku taky se nebála roztříštit. Kris Jenner, ty píčo, vytrénovala Kung Fu Pandu, tak taky přiběhla se podívat po tréninku. Když táta dostane výplatu a mámu pozve na výročí, taky koupí píčo ty ústřice a ona ta ústřice přijde takhle. Tady typka, vole, nevím, píčo vzala atomový hřib. Tahle ta typka přijela, vole, z Hrnčířskýho kruhu, ty píčo. Tak ta je hodně udělaná, dobrá váza.